Sorry, já jsem trochu nachlazený. Takže čau lidi, jsem tady zpátky. Jsem tady zpátky, už konečně, už nemusíte koukat na ty ostatní youtubery, ale tady zpátky, já jsem blbej, Krcán a hrajeme tady, jak se trošku se mi to bude sekat, protože já nevím, jestli můj telefon to utáhne jako tuhle hru, takže to je docela dost lidí. A jo. A šel bych asi hrát a je to FNAF World. Natáčím vůbec? Jo, natáčím. Je to FNAF World a je to jakoby... Ne, je to prostě FNAF World. Kam jsem musel Fredu už. No. Teď prodám. No, stůjte. Ready. Filmašu. Tak se filmasal. No počkej, já ti chci zpátky. No to jedno. Je to jakoby FNAF World, okrát v Robloxu a znáte, já nevím, jak se to jmenuje. To je stejně, okrát je to prostě FNAF Code, kde prostě hlídáte, aby vám nezničilo něco, nevím, já nevím. Bylo to i dřív, teďka to moc hlavní není, ale bylo i to samé, akorát se zombíkama, jak se to jmenuje. No, mě to neukázalo. Prostě, tady to se jmenuje, tak dáme story teda. Já jsem tady hrál chvilku mimo kameru, to můžete poznat, protože mám jiné animatroniky. Tady jsem hrál jeden den, tady jednu noc. Tady jsem nehrál vůbec. Tundara. OK, nevím, co je Tundara. Já moc, jak se anglicky nevím, takže možná to trošku problém. Pak jsem si tady všiml, že tady jsou i nějaký Snowy Valley. Asi, já nevím. Co? Dám solo, takže se mnou nemůžeš hrát, kamo. Tak jo. Tundara. Mám to všechno šikat. Počkej, mám 500, to znamená, že mám akorát naplný, jo, ale space. Já nevím, jestli můj telefon jakože utáhne tohle. Takže můj telefon jak si... Ukážete si představu, jak můj telefon funguje. Tak si, jako funguje dobře, jo, ale nějaký, že prostě neutáhne. Tady se to třeba vůbec neseká. Když tady nejsou lidi, víš co, tady jsem jenom já, víš co. A roboti. A nějaký endo. Tady to třeba neznám. To je nějaký endo, ale nehrál jsem snowboard, ale chtěl bych se ho zahrát. Viděl jsem, že je hrozně cool. Že snowboard je hrozně cool. Je to jakoby hrozně dobrý, prostě animatronici, kteří mají schopnosti, víš co. Teď tam zase na FNAF World začal dělat nějaký edity, víš co, Spring Bonnie. Víš co, jak tomu tleská, víš co, to. Au. No, teď jsem řekl au. Wow. Tak jo. Už mám 1000, počkej, tady dám tojčku. A jdeme teďka k něčemu, počkej, tady dám. Tohle partětku. Lepším tě, dělej. Makej. Má to budu mít rozbitý. Proč? No to dělej. Já jsem tam ještě Fredo. Ne, já jsem tam Bunio, ten je lepší. A tohle. Čiku. Kamu ne, proč?
může stát, ale jenom mě, že prohraju. Ne, prosím, na poslední chvíli, jestli dostanu damage, tak já končím se životem. Ne, doslova. On tu udělal zvuk z toho. Help Wanted 1, jak tam, když jste to chytli ten pro toho glitchte tu kazetu, tak to udělá zvuk. No tebe bych vylepšil. To budeš něco dělat, Čiko? Pokud byste se ptali, co dělá Tojčka. No to... Jsem spal Tojčku. Já jsem spal jenom Čiko. Tady, Tojčka. Jo, to už je Tojčka. Pokud nevíte, co dělá Tojčka, nějaký ty věci, gymnastika, no to je jedno. Prostě tak ona vylepšuje damage tím robotům, u kterého je. Koukejte. Ona dosáhne třeba jenom tady a jí vylepší a může dosáhnout třeba na tady ty dva. Což je mega cool. Já, Čiko, něco dělej. Ale tady má lepšenou tu Phantom Mango. A to Phantom Mango je fakt dobré. Natáčím. No natáčím. Kam mě to zase ukazuje furt, že prostě nenatáčím a kouknu se a tam prostě je čas, jak do natáčím a natáčím, kam já nevím. To je prostě prokotý. Tak jo. Tady na začátku bych taky potřeboval. No, už to začíná být trošku těžší, no. Už tady trošku to nedávají, no. Tak tady tu vylepšu, když to je bez vylepšení, chudák. Co nemůže pomáhat. Je to. A koukejte, jo, já třeba tady dám Bonnie, jo, to je nejdá. A koukejte, jo. On je třeba kilometry daleko, já jsem tady, ale tak můžu vylepšit. Z dálky. To je mega cool, dobrý, třeba když nemůžete a to 3. Ne, mám ubrano, ne, furt mám. Tebe vylepším. Já nemám, teď už mám. Ok, no já mám 0, já jsem přesně chytal. Já potřebuji 2000, já jsem super zblastnul. Wave 5. Wave 5. Doufám, se to čte Wave. To naozaj to waffle. Ne, počkej, co? Ne wafle, ale waffle. Počkej, waffle, Wave. Dobrý, tady je kmen. Ne kmen ze survivalu, ale jako chápeme se. A... TV survival. No nic, pojď. Tak jo. Zase ničeho dělat nebudu fakt, ale můžu správně prostě ještě jednou jí můžu vylepšit a mám jí na maximum. Yes, už mám na maximum. Tady ty jsou úplně k ničemu, ale jsme dobrý, že jakoby uberou, když dojdou k tady tím ostatním. A už to začíná být trošku těžší. To začíná být hardcore. Tak to nemůžu vůbec lepšinu. Jakože vůbec. Tak jo. Teď si myslím, že je to prostě dobrý. Bosna, kolik máš životů? Zase se dáš básně. Kolik máš životů? Co to? No, podle mě to zvládne. No, dobrou, ano. Po jistotu tady dám ještě
Jsou to nějaký rychlý to. Figurové. No nic, tak. Já můžu vylepšit. Ne, tady to ještě další. Já jsem blbec, proč jsem dal skip. Zase prohraju podle mě. A ty vejka do 10. Já dám skip zase na tam. Abych to měl za sebou, pro mě z toho teďka hrozně seká. Já vám to zvládnu, takže vám se to nebude tak sekat. Ale mě to seká třeba mega teďka. Tady je milion robotů. Tady víš co. No mě se to kámo, mě se to mega seká. No, jsem neříkal, ale vy to budete mít zladěný, ale kámo, kde je ten boss? To už jsme jako porazili. To už. Dám sem mango, a ty mango jsou fakt dobrý. To jsou mega. Fakt bomba, úplně. Prosím. To je. Tady to v lepší mentálně. Tady to mi to chodí. Tak to jsou. Tady viděla mám hodně. Už tady mám všechny na max. Ne, Chiku nemám na max. Prosím, já jsem dal milion mango normálně, protože já chci fejt. Útočte. Raptore, útoč. Útoč, liško. Duch, lišky. Ještě k tomu robota duše. Oni, no ty, no. Počkej, teď je 11, co? Jak může být 11? Je do 10. Tady je ta hromada prostě. Konečně. Jo, že jenom tady ty dva. A na... A Phantom Mango. OK. Wow, teď jsou docela tady rychlíci. Skip. Oh, jak to, že je 12, teď má být 10. Co děláš, Chico? Co děláš? Komu ještě 2 rány, já už jsem mrtvý. Smůla. Kamo, to je do 20 teďka, nebo nevím, prostě já se můžu jenom chillit. Ty budu jenom koukat. Já už mám 2 miliony těch peněz. What? Co nastavím? Můžete. Co jsem slyšel? Ne! Game over. Aha. Opět. Tak to se nepovedlo. A můžeme se otevřít do Rose. A Golden Feather tam a Spring Bonnie, ukaž. Jo, já chci Golden Feather, jo. Kamo, jsou na Golden Feather z mých nejoblíbenějších FNAF postav vůbec, takže mega, ho mám rád. Druhý je Spring Bonnie, když to udělal. No ale nejvíc, tak mám rád Golden Feather, kamo, to je prostě jakoby
duš, to je prostě, ten má prostě magii, kámo, ten prostě, no i Puppet má magii, ale já se teďka bavím o Golden Freddy. Ale úplně nejradši, tak mám rád Withered Golden Freddy, jo. Když je to úplně stejně, ale jak je rozbitej, tak to prostě vypadá líp. Věc, to má, na to. To má jenom červený. Ne, moze, proč, kamo, já už ho mám, teď už ho mám. Kamo, aspoň Phantom Foxyho. Aspoň Já něco rozbiju. Kamo, nice! Jak? Kamo, kamo, ten legendary mě spadl. Nespadl. Padl, kamo, Spring Bonnie, reálně prostě. Ale já chci Mythic, kamo, já chci Mythical, kamo. Mythical, to je v jiném levelu, kamo. Teďka, já můžu 10. Já chci prostě, kámo, tak Spring Bonnie, ukáž, mám v Towers. Mám v Towers. Takže tebe vyhodím Bonnie, sorry, a dám tam Spring Bonnie. Wow. Chci dát sem. Ne, sem, půjdeš. A to, počkej, já tady všechny mám. To znamená, nepočkej, já to můžu dát ještě to, Říkám, mě fakt zajímá, co bude dělat Spring Bonnie, jako reálně mě to zajímá. No jasně, a vidíte, na tom pleská, ne, nepleská, ale lidi udělají, že pleská a dá nějaký edit na něj. Kamu, mně se to seky, co to, to pauzu. What? Vidíme, se to nějak buglo. Mě to odpauzovalo a pauzovalo to video jako takhle, aby se smačkalo. Messenger, teď. What? Game Messenger. Lidi, co mám dát? Tohle nebo tohle? Vlastně nemůžete odpovědět, protože nejsme na streamu, my jsme na videu. Já jsem to, ani nevím, jak se dělají stream. Počkejte, lidi, mě někdo volá. Lidi, chvilku, počkejte. Lidi, co to? To kámo, on je mega silný. Co to sakra je? Počkejte, pokud neuvidíte, takže tady to původně ani neznám. Tak lidi, pokud jste neuviděli, ale kámo, jsme co museli udělat, kámo, jaké ten Spring Bonnie silný, koukejte, jo. Teď nic nemám a to všechno porazil von, jo. Víš, vlastně to bude mega, ne. Kámo, tak to bude mega styl. Že vlastně to bude mega. Počkej, na jaký úrovni je. To fialový, ok, tak to ještě jednou a je celý lepší. Já to omlouvám se a chvilku se nebudu hejbat, když se chvilku nebudu hejbat. Takže když tady chvilku takhle nebudu dělat, tak něco budu dělat tady na PlayStationu, protože něco musím udělat. Takovou věc. Už já jsem to zabugoval. Jako v tom PlayStationu. Max, kámo, prostě já tady můžu nechat Spring Bonnie, jo, ten mi prostě zachrání všechno. Jako já nemusím vůbec nic dělat. Anet, what?
tu PlayStation ovladač jste teďka Mondu všechno porazí. What? Chvilku, jak to máma něco musela udělat. Ale to je jedno. Prostě to šlo do krámu. Takže teďka to tady prostě budeme takové. OK. Takže jo. Tak jo, teda. Když slyšíte to mačkaní, tak jste jako fakt hodně slyšitelný. Tak fakt jako hodně slyšíte. They so right. Oh yeah. 100, kamo. Hustý. Tak jo. 6 AM. Je 6:17, kamo. To je 6 ráno, kamo. To je dneska, teďka je 14. Je to. Já teda si myslím, že je sobota, ale nemožná je úterý, kamo. Má neděle. Co? Kamo, ne, já mám mikrofon zapnutý na tom. Jo, teď už. A počkej, mám zapnutý mikrofon na otočil, to musím vypnout. Tak lidi, to se si tuhle hru zahrát, protože to je 11 000 lidí. Já jsem teďka půjdu podívat proč a je to hrozně slavný. Je to fakt hodně lidí, jako 11 000 je docela dost, ne, jako lidí to hrát, takže jdeme se na to podívat. Favorite game, a to můžu dát favorite. Aha, tak nemůžu. No, můžu, ale sluchátka, a já nemám sluchátka. Kde je mám asi sehnout? Asi co tam trošku má. Dobře, config, yes, solo. Možná teďka se počůram strachy, ale ne, jsem chlap, to prostě to musím, ne, tak nevím kam. Double tap screen to skip loading, OK. Hraju na telefonu, to jste se asi všimli, že FNAF 1, FNAF 2, 3, 4, 5, 6, tady přidali 6, Basement Hunt. Tu jsem hrál a fakt to nechci hrát znovu. Je to fakt hrozný a tohle Puppet Adventure to samý. A tohle taky a tady to se mi nějak buguje, takže a 4, to jsem hrál jenom jednu noc a to byla taková chill, jakože vždycky první noc je chill. Ale 3 taky byla špatná. 2, ty jsem mega lag. 1, já bych dal 2. Druhou noc. Tak jo, nevy chcete určitě první noc můžete zahrát vy, protože mě ta jednička. Mě ta první noc docela jako nudí, prostě nic se jenom neděje, jenom chodí 2 na to, nic se prostě jenom tojčka, tojbony a je to takový nudný, no, to první noc. Ale to druhá už je fakt na pecky, no. Protože já jsem jí hrál a je fakt jako níž zvuky, fakt mi to řve. Mask, jaký je mask? Mask, já chci masku. Pojď. To se laguje. Tu se mega seká jako. No dobrý, no, tady se jdeme pro jinou. To ovládání. Dobrý, tady je, to je animatornici. Tady, to je nějaký já už jim bez nima, je to moje bomby. Dobrý, točkou. Chci se dostat zpátky. Nemůžeme, musíme se dostat tudy. Tak jo, už se to přestává lagovat, to je dobře. Pak tady, OK.
ale přes den vím, že mi nic neudělají. Tady jsem viděl na toto. Se neklepeš, viď? Jim je zima, oni se klepnou, vlastně oni se klepou. Ano, my jsme zrovna zima. Kam ta druhá noc mi laguje. Tak kámo, to se mi mega laguje, jako... No nic, už jsem pomalejší. To znamená, že už to zvládnu. Když sedíš, tak to lepší. A jo, kámo, to je jak oficiálně. O, kámo. Tak nemůžu... Jak se dělá světlo? Já nevidím nic. Jak... Tak... Oh. Je to se... Je takový papet. Wow! Kámo, tak papet už docela... Já to nevidím, dobrý. Kámo, já to nevidím. Dobrý. Jsem v pohodě. Co se nakláníš? Dobré. Já to se zvládám. Už mě štveš, vypal. Tak. Dobrá. Máme baterku. Jo, aha, tady je baterka, jsem se nevšiml. Dobře. Okay. Venty. Musím taky zkontrolovat. Wow. Prostě přepnutí kamery a... Já nemůžu luskat. Máme už... Stá zvuky. Stá. Wow! Padni. Vypadni. Máme... Tak jo. Ale... Je tam? No. Kámo, když se kouknete Teď jsem se docela lek, ale když se kouknete pořádně, tak tam vidíte jako oči, jak se chodí do místnosti. Fuj, ty vypadáš hnusně bez toho kámo, to je čarodějka, má smysl. Bude mi říkat čarodějka. Nebude mi říkat čekání, to je čeká prostě. Bude mi říkat čarodějka, prostě smysl, kámo. Ne, vypal do zadku, kámo, já tě nechci. Prostě haj, kámo, to je první slovo, co uslyšíš, kámo, prostě ve FNAF, haj. Jako ve FNAF 2, myslím. Na jedničky jumpscare, ale to slovo. Tak jo. Haj, ne, žádný haj. Mě se nejbíš. Do haje. Já tě nechci, já tě nemáme. Musí. Jsme teď. Vypal. Do háje. Spajku dost. To už napsal mimochodem. OK, tak to je v zadku. To slovo. Papet, pomoc. Co? Kámo, už kousek a byli jsme tady. Jedu bomby, kámo. To je mý střihlí, protože jsme to mega laguje a to by se mi vybuchlo ta... Pos. Ne, zrovna teď ne. Vypal. Zrovna tady mám bombu, no jasně. Ještě papita, to je fakt. Prostě. No. To... Oni jsou v sobě. To jde? Jako... Kam jdeš? No. Dobře. Ještě že? Kámo. No, to tam visí nějaký pindůlek. To visí. Ne, teď fakt ne. Kam ty svítíš, tak to vychleší. Slova.
Kámo, nemám na tebe čas, vypadni. Na tebe wow, tak to už docela, už bych kousek, už bych byl dát. Kámo. Kámo 5 AM. To dám lidi. Lidi? Já tam druhou noc. Pokud vím, tak Mango nejde předem. Ona jde normálně tuhle ventilací normálně. Už je pryč? Oh yeah, bomby, koso, nevím, co jsem teďka myslela slovo, normálně koso, ale yes. Já jdu s nima, kamo. Ty, co to dělal? Počkej, to může formatovat. No jo, jak tam šli na pódium, ne? Yes. Tak to asi lidi... no, mimo. Tak tohle asi lidi bude asi konec, no. Takže skončíme shiftu a end. Takže to lobby. A bude takhle prostě. Stále vidíte, co dělám, ale... Kámo, já mám hlavu jak šišku, koukejte, s tou jdete slyšet. Ok, mě bolí hlava. No nic lidi, tak mějte se dobře, mějte krásný časy ve škole a třeba drží dobře.